bizarnější tetování, nevím co je, ale jedno z těch bizarností je, když se dojde potetovat Miško z Mírku po 5denní známosti, dají si vytetovat svůj dátum seznámení alebo dátum nevím čeho a za určitou dobu se dostaví znovu Miško a Mírka, sice už s 5minutovým odstupem, s tím, že toto chcou oni přetetovat. O to hůř, že Mírka už je pretetovaná a Miško z Mírku ještě chodí, ale už jenom na ruce. Nevím, nechtěl bych být jeho novou Alenku, Petru, alebo já nevím tím.